jdeme. Ne, ještě. A hodím pizzáček ještě. Takže jsem prostě všem poděkovat, že se nám takhle povedlo a že jsme to vrátili tam, kam to patří, prostě a že jsme to zase obhájili. A prostě jsme Sparta, jsme nejlepší, takže tomu není co říct. Jo, taky nám se vždycky budete chybět. Taky nám se vždycky budete chybět. No na vás, zabiju vás. Sorry. Co já, ale ta drahá technika, to je dobrý ser. Co? To je pravda. Vypadala nás chvíli střídaček. Má dobrou pojistku, to je boj. Ale kračo. Je, to je pro mě, jo. Děkuju. Jinotéka. Je, holky, máte v tom pěkný bojdel. Co to je za přinova? To je dobrý, vole. My vám, Pilařovi, prostě děkujeme. Že jste nám tu sezónu krásně zmapovali. Machy, ty jsi byla malovat, tyho, a podívej, jak jsem já pocákanej. Teď to přijde, holky. Rozbalovačka přijde. No to je akorát. Se koukme jenom, co se tam děje. Co počítali jako stávající až 17, 4 roky. A bude se mě volat tečka, ale a že mě nebude pomáhat. To už ty zůstane. Hlavně rádkám, hlavně realizáků a samozřejmě hlavně rodičů. Protože samozřejmě pokud to nejde, bez struktury, samozřejmě a hlavně samozřejmě bez vás to taky nejde, bez nás to samozřejmě jde, ale blbě. Takže já jsem říkám zkráceně, chci vám poděkovat za ten letošní rok, který byl super, bohužel na tom Slovácku, ale samozřejmě jedna prohra nás zase posílila. že musíme být pokorní, musíme být pokorní, ale pokora se nás furt vyhýbá. Takže musíme se. Já jenom doplním malinko Honzika. Holky, mnohokrát vám děkuju za ty roky, co jsem tady s váma mohl strávit. Rád budu jezdit nadále se na vás dívat. A přeju vám hodně sportovních, soukromých úspěchů a hlavně
dodělejte si všichni školu, to, co máte, vzdělání vás posune o hodně dál, jo. Fotbal je zábava, škola je důležitá, ta vás posouvá do života, jo. Tohle to je až na druhém místě, nebo na třetím. Rodina, škola, fotbal. Jasný? Zůstaňte nám věrný, jo. Díky moc. Ale tady se nějak přesmělo. Klesli. Jo. Ty lidi tady. Nikoho neberem. Na mě. Perfektní. Vydrž! Nemám! Tam blbý udělali! Ale to vás neudělal, byste vám toho fotečku do našeho mandí. Neudělal byste toho. Zapadám. No, já mě tak člověkem. Připadáš si sám. Máš v hlavě hlavolám. Nad tebou lámou a lásky dál neklamou. Mě tam vytáhla, jsem začal muset tancovat. Kam zaspůjem?